Takže čau lidi, tady Alex, já vás vítám u dalšího videjka a dneska jsem opět na mé oblíbené vodě. Vyrazil jsem jen tak po škole, protože jsem prostě chtěl na pár hodinek zachytat nějaký kapříky tentokrát konečně. A prošel jsem tady okolo dvou míst, na kterých seděli rybáři a říkali, že malí kapříci docela jdou, ale že nic většího. Tady tohle je jedno z těch lepších míst na této vodě. Byl jsem tady zhruba tak před třema týdnama si to obhlídnout jen tak, bez prutu. A dneska si to jdu obhlídnout s prutem, protože mě fakt zajímá, co se tady dá vytáhnout. A jednou tady v těchto místech snad bude výprava, konkrétně asi za dva týdny. Takže tak, já se jdu pokusit něco chytit, jsem tady, jak už jsem říkal, s feedrem, budu chytat na metod, pravděpodobně na peletky. Nic jiného s sebou snad ani nemám, kukutici sebou mám. Nicméně, jdu to nachystat a mrsknout tam. A můj bože, jestli něco fakt mluví, tak je to natáčení, když jsou sám. Tak jo, někde tady mám první rybu dne. A je to skaláčisko, dámy a pánové. Takže už teď můžu říct, že neodejdu s prázdnou, to mě těší. Dal jsem tam teda nakonec kukůrku, na tu peletu se jim moc nechtělo, byla hrozně daleko od háčku. Tak jsem tam prostě dal nějakou dlouhou kukutici a tu už zabral skaláček. Je teda malinký oproti tomu, co jsme chytali tam na řece, ale radost udělal takhle po škole, potěší cokoliv. Tak, číslo dvě. Jako, je to fajn chytat, ale kapr by potěšil taky. Tak jo, už tady sedím nějakou dobu. Přišli teda jenom ti dva skaláci, který jste vlastně viděli. Nicméně, od té doby jsem opět zkoušel peletku, to se mě motalo, protože já ji nemůžu zamáčknout do toho krmítka, tak jak to běžně dělám. A já jsem je totiž boostroval, takže jsou strašně měkký a jakmile je zamáčknu, tak se rozpadnou. A o to úplně nestojím, takže tam teda dávám kukuřici. A trochu se bojím, že na to nic většího dneska nepřijde. Nicméně, kapry tady na hladině vidím tady aj dost slušný, takže tady tyto místa někdy 100% ještě vyzkouším i mimo feeder. Ale jinak mám to tady typicky po škole, když jdu, chytnu pár ryb, odejdu, jsem u vody 2-3 hočky. Ještě jsem byl jednou tento týden a ještě půjdu zítra. Kam? Tady. Ty si nebudu nějak moc. Doslova kachna brněnská, ty vole, něco jim dám. Ale něco málo. Nachálu se. Dobře. Tak takhle blízko jsem kachnu snad ještě jako neměl. No, až to tak řekněme 30-40 metrů. S tamatidy mi tak nějak chodí, ačkoliv tady přímo pod nohama, tak už mám dobrý 2,5 metru, což je jako dost drsný. Vlastně jako myslím si, že kdybych byl stichá a šel bych na absolutní ultralight, tak chytil bych i tady pod nohama. A já se jdu teda dál snažit něco vytáhnout a když tak se přihlásím s rybou. Tak jo, mě už tady pomaličku dochází čas. Tady mám zavěšenýho, možná posledního cejna dne. Je to zase tady taková malá potvora. Na to, že jsem jim už dneska dvakrát řekl, ať pošlou kapra, tak dneska se ho asi nedočkám. Už se mu tady nechce moc bejt, tak ho jdu pustit. Ještě bys mohl poslat kapra naposledy, to tam hodím a už jdu balit. Takže pošli, čau. Tak jo, aktuálně jsem sice na odchodu pomalu, už tady mám jenom prut položený na zemi, takový yuki style. Nicméně asi to udělám tak, že teďko mám semka, hodím ještě záběry ze zítřka, protože video čistě z dneška by bylo hodně krátký a je to spíš jen tak jakože jo, byl jsem tady, chytil jsem 3 skaláky, tak dobrý, ale tím pádem vás to lepší asi ještě čeká, doufám, že zítra teda něco chytnu, něco hezčího, něco lepšího. Takže pro mě to teďka je konec, ale zítra jdu k vodě teda zase, vy si užijte záběry ze zítřka. Tak jo, jsem zpátky. Tentokrát už jsem teda na svrce a budu mít dneska podstatně méně času, než jsem původně chtěl, konkrétně asi jenom nějaký 2 hodinky lovu, což znamená, že to tady musím dost rychle rozbalit a jít něco chytit, takže se o to jdu pokusit a přihlásím se s rybou, no. Tak, už to tam leží, teďka jenom čekat na záběr, ale docela dost si s tím hraje prout, takže mám z toho docela blbej pocit, ale uvidím. Dal jsem tam asi
5 červíků, takže by to měl být nějaký rychlej záběr. Prostě to, co k tomu připlave, tak věřím, že to sebere. Takže tak. Tak jo, dámy a pánové, první rybou této mojí rychlou akce je tady ten jesen. Ještě furt má dost síly, sakra. Krásně zbarvený ploutvičky. Udělal radost. Přišel asi po 2 minutách, co to tam leželo. Konečně jsem přišel na to, kde jsou. Plavou spíš blíž než dál, jsem zjistil. Především se mě docela motal návazec, takže to už jsem taky vyřešil. A já ho jdu pustit a dochytat dál. Montáž klasická, jako udělám vždycky. S tím, že asi 35 čísel návazec a na konci červíci a 16 háček. Takže tak. Dámy a pánové, jesenům dneska asi opravdu chutná, tentokrát aj takovej větší. Radost udělal, má tak kolik, 35, takže na tento úsek už slušnější ryba. Už jsem teda doufal, že je to parma, ale nakonec se ukázalo, že je to jesen. Parmu už bych letos jako chtěl, ale věřím, že v létě a na podzim tady zase nějaký přijdou. Nic, jdu ho teda pustit. Tak, a tentokrát pro změnu zase jesen. No. Dneska jim šmakuje, ale už by to chtělo i něco jiného. Ale jako jsem tady 40 minut a to i s příchodem, takže já se nezlobím. Jdu to tam dneska znova a budu doufat něco jiného, většího. Tak jo, tu vzdálenost, na který chytám, tady stále zkracuju. Teďka chytám tak jako 3 metry od břehu, jestli hodně. A je to proto, protože ten proud se tady stále zvedá. Předtím jsem chytal nějak tady na zdejším kraji regulace, což je tak nějak 5-6 metrů od břehu, a tam ty ryby nebyly, především tam byl proud jako svině, takže si to rozhrálo s krmítkem a záběry se pak poznávají hůř, především to krmení se tam asi hrozně rychle a těm rybám se tam stejně nechce bejt, protože je pro ně výhodnější bejt někde v klidu. Takže jsem to teda zkusil tady pár metrů od břehu, přišel jeden záběr, poměrně solidní, ale ryba mi spadla. Nic většího to popravdě si myslím, ale nebylo. Tady dovede udělat záběr dost slušný a i jako 20 po douste, což mě vždycky překvapovalo, ale je to tak. A jo, zatím teda jenom jeseni, nic jiného, ale chtělo by to nějakou parmičku nebo cokoliv. Tak přemýšlím, jestli tam nedat na tu poslední chvíli peletu a nedrhnout to do proudu. No, teďka tam. Jo, váska, nevadí. No, jdu to vyprostit a asi tam mrsknu kousek dál. Tak jo, dámy a pánové, mám tady konečně něco jiného než jesena. Pojď sem, kámo. A pravděpodobně to bohužel bude poslední ryba dnešního videjka. Tak jsem vyháčkoval a plav si, ještě můžeš poslat parmu, nebudu se zlobit, tak. A jak jsem říkal, tohle byla pravděpodobně poslední ryba tohohle videjka, takže já doufám, že se vám aspoň trošku líbilo, bylo to takový dost narychlo tyhle dvě akce, takže, ale aspoň něco jsem chytil, takže, jak říkám, doufám, že se vám videjko líbilo, můžete sdílet, lajkovat, odebírat, učí se s váma Arex a u dalšího videjka zase, čau.